Psala se 29. minuta zápasu Bohemians a Slovácka, když se domácí brankář Martin Berkovec srazil s obráncem Danielem Krchem a oba zůstali ležet v bolestech na zemi. Nebýt pohotového Francise Koného, situace mohla mít tragické následky. Ducha přítomně začal Berkovcovi vyndávat zapadlý jazyk a zachránil mu tak život. My jsme tam obašli, že jsme to chtěli hrát a někdo mi říkal, že jsem měl uhnout na poslední chvíli, ale to si myslím, že bychom asi dostali gol, protože by to hlavičkou asi do brány, protože mi chtěl dát asi malou domů, jak jsem tak viděl. A nakonec to dopadlo víceméně po sportovní stránce docela dobře. No. 0-0 góla jsme nedostali, takže to jsme nějak splnili, ale tak po zdravotní zase všechno spraví. Ze samotného střetu a následné pohotové reakce Koného si Berkovec nepamatuje vůbec nic. Pamatuju si akorát, že jsem vybíhal na balón a potom čekárnu z nemocnice, no. Takže potom jsem nějaký výpadek mezi, a takže moc si to nepamatuju. Prý jsem něco říkal už v záchrance, prý něco i na hřišti, ale to vůbec nevím. To, že mu útočník Slovácka zachraňuje život, nevnímal. Celou situaci viděl až na videu. Vůbec nevím, všechno až podle videí jsem viděl, nebo co mi kluci říkali. No. Takže všude jsem mu děkoval, co šlo, a stejně mu to nikdy také nevrátím. Doufám, že nebudu muset vůbec, protože to je fakt šílený, ale teďka z odstupem času už si z toho spíš všichni srandu, protože všichni ví, že jakože vejkám při zápasech a tak si všichni mysleli, že mi vyndáváš vejkačku, ale říkám, tak mi zachránil, vytáhl mi jazyk a jsem moc rád. Několik dní po hrozivé srážce se 28-letý Berkovec cítí dobře. Už se cítím docela dobře, nejhorší byl ten začátek, ta noc v té nemocnici, ale teďka už je to lepší a už se dostávám zpátky do formy. Teďka se všichni starají, všechno je to skvělý, jsem v dobrých rukách a léčení probíhá dobře, teďka zubař a ty stejpu za týden ven, takže potom už budu schopný dělat všechno. Podobných situací se prý do budoucna obávat nebude, ke sportu totiž prý patří. Já nemyslím bát, ono to o tom asi není, jsem měl ten otřes předtím, tak jsem do toho chodil pořád stejně. Vybíhat za vápno, prostě to tak je, ten golman to tak má to před sebou a pak ono není čas se ptát, kdo je kdo a jak se říká, při hře neznáš bratra, no, tak ani spoluhráče. Tak to bohužel bylo, no, je to sport, to se nám stává takhle. Když se tento talentovaný brankář plánuje vrátit zpět na trávník? Až mi přestane bolet hlava, což přestává, to bude pár dní, nejhorší pouty stej, až se vyndaj. Já počítám, že teďka na Jablonec asi nebudu a doufám, že na příští zápas už to bude OK. Prostřednictvím naší kamery poslal Berkovec Konému na Moravu vzkaz. Strašně moc děkuju a doufám teda, že to nebudu muset nikdy splácet, protože nepřál bych to nikomu a fakt moc velký díky a jsem strašně moc rád, že jsi mě také zachránil.